dámy a pánové, vážení hosté, sešli jsme se dnes proto, abychom se poklonili obětem romského holokaustu. Stojíme na místě, kde jsou pohřbeni ženy, muži a děti, kteří byli v době protektorátu vězněni v místním táboře a z nichž tu 207 zemřelo. V úterý tomu bude 69 let, kdy byl odtud vypraven hromadný transport se 750 vězni a vězenkyněmi. Nákladní vagóny s lidmi tehdy směřovaly do Osvětimi, kde většina z nich později zahynula. Nacistický teror v českých zemích přežila jen zhruba desetina původního romského obyvatelstva. Z 5,5 tisíce Romů, kteří byli deportováni do vyhlazovacího tábora v Osvětimi, se jich vrátilo 583. Genocida českých a moravských Romů byla jednou z nejdůsledněji provedených genocid druhé světové války. Dnešní pětní setkání se mnohých z nás dotýká, některých i osobně, také mě se do jisté míry osobně dotýká, protože moje rodina měla vlastní zkušenost s židovským holokaustem. Vím, že utrpení Romů je méně známé, i proto, že bylo dlouho v minulosti tabuizované. Není ale neméně důležité a je nesmírně důležité, že si ho připomínám. Rád bych v této souvislosti poděkoval pracovnicím a pracovníkům Muzea romské kultury, kteří obnovili a udržují tradici těchto pětních setkání. Jsou důležitou připomínkou události, na které nesmíme zapomínat. Děkuji také paní státní tajemnici Ministerstva školství Evě Bartoňové za její dlouhodobé úsilí o obnovu památky. A děkuji také Národnímu pedagogickému muzeu a knihovně Jana Amose Komenského za jejich práci na budování expozice a muzea v prostorách památníku romského holokaustu. Otevřít památník veřejnosti a především mladým lidem a dětem je určitě nejlepší způsob, jak je vzdělávat, jak je informovat o naší společné minulosti. Žalov, kde nyní stojíme, i hodonínský tábor jsou připomínkou romské genocidy. Jsou ale také svědky utrpení dalších lidí během války i bezprostředně po ní, moravských Němců a také politických vězňů komunistického režimu. Je důležité, abychom si připomínali nejenom ty hrůzy války, které jsou zjevné, hrůzy, před kterými oněmíme, a jejich zrůdnost je jednoznačná. Je také důležité, možná mnohem důležitější, dívat se na to, kde jsou kořeny těchto hrůz, kde vznikají a z čeho pocházejí. Vyrůstají totiž z malých nenávistí, z každodenního pohrdání, ze zdánlivých drobností. Proto se musíme snažit, a chtěl bych vás o to znovu na tomto místě požádat, musíme se snažit každý z nás sami v sobě bojovat se zdánlivými maličkostmi, které nám brání v porozumění a v respektování lidí kolem nás. Tím nejlépe uctíme památku obětí, které si dnes na tomto místě připomínáme.